Powerbox je de facto přídavné zařízení, který se připevňuje nebo instaluje do stávající instalace ovládání managementu toho motoru. V zásadě dřív powerboxy fungovaly tak, že lahaly řídící jednotce teplotu paliva a ta řídící jednotka na základě toho vylhané teploty paliva vlastně v konečném důsledku dávala víc nafty. Dneska u common railu se dělá to, že to lže tlak na railu a ta řídící jednotka opět se snaží dorovnat ten tlak a tím pádem se dosáhne ve finále většího tlaku nafty, většího množství nafty a ten motor líp jede. Problém je v tom, že stačí u obou dvou, ve oboru případech, aby nějakým způsobem došlo k přechodovému odporu. To zařízení začne lhát víc, než je žádoucí. A dojde speciálně u toho common railu tak velkému navýšení toho střikovacího tlaku, že dojde k kvaru, jak je velký tlak, tak na hranách je to známý třeba i z lodních šroubů, když je špatně zkonstruovaný lodní šroub nebo má moc vysoké otáčky, tak prostě dojde k tomu, že ta kapalina na povrchu těch lopatek začne vařit a v podstatě to vytrhá částečky materiálu z toho povrchu a to čerpadlo se zničí. Jo? A problém je ten, že u common railu je uzavřený vlastně oběh, takže ty piliny vlastně ucpou střiky, přepadem se to dostane do nádrže, dřív nebo později to proděravý palivový filtr, ty drobný jsou opravdu mikroskopické šponky. Jo? Takže ty proděravý filtr, takže ani filtr na to nefunguje a máme kontaminovaný celý systém common rail. Další taková věc toho je, že každá řídící jednotka má nějaké adaptační hodnoty, aby se byla schopná zadaptovat na jedno každý čidlo, který stárnutí mění nějakým způsobem parametry, tak aby hned ten systém nehlásil chybu, tak má nastaveny nějaké adaptační hodnoty. To znamená, je třeba na to střikované množství nebo na tu teplotu a na všechno existují nějaké adaptační hodnoty, takže ta řídící jednotka dřív nebo později tu adaptační hodnotu uřízne z toho, co se tam lže tím powerboxem. A tím pádem vlastně mnohdy se i činnost toho powerboxu anuluje. Takže z toho důvodu ty powerboxy dražší, nebo ty, co to dělali trošku s lepším úmyslem, tak byly na vypínač, že prostě člověk potřeba přidat, tak si přidal, předjel, udělal ten manévr a zase to vypnul. Když na to jezdil někdo pořád, tak prostě dřív nebo později byl na nule a ještě hrozilo prostě nebezpečí kolapsu nějakého toho zařízení.